Takže čus lidi, vítám vás u nového videa, tentokrát je to ukázka na Battlefield, teda gameplay z Battlefield 3, zase tady rovná mikrák, takže to je docela v prdeli, čekajte, Dobře, takže takhle net, to nedošáhnu na klávesnici, tak. Dobře, takže už to mám, takhle budu mít mikrofon. A dneska se tady ukážu gameplay nacházím se na serveru. Samozřejmě BeagleForce.cz a hraju na hodně na BeagleForce a mapa je to mod je to deathmatch a mapa je to nordické kanály. A já tady lidem napíšu pozdraví do videjka. No, teď počkáme na to všechny zatím ani jeden. No, nikdo nechce být ve videu. No, tak jsou prací. Nikdo nechce být, jo? No, tak nějak mi to nejde. Na začátku mě kilaj, pak jsem to zase dokilaj, teď je zase kilaj a nedokilaj. Tak to už fakt nedokilaj. Já jen cikánský občan, dobrý den, mure. Ne, dělám si to. Takže jak víte, nějak moc mi to nešlo. Tak na to, že hraju 5 minut, ale zase bylo docela dobrý. Puškohled, ty smrčí já všude. Já tím, že jsem si to vysloužil jakoby. Ty vole. Jo, já to mám nejde. Jo, tady úkoly. Smrt, jo, tady smrčí a všude. 55 zásahů, teda 50 zásahů do hlavy, 57 se označuje, tam 5 zabití nožem. Tak, není to špatný. Takže potřebuju sniperou ještě 6 headshotů a zabitím nožem ještě 2. Dobré. Tak to snad bude. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojďte rozhodnout všechny. Já jsem tady sám, pomůžte mi. Jeden dole. Takže tady opa, o jednou šmejde by tady měl být. Teď musíme najít toho dole. No tak to bylo úplně hustý. Úplně sniper fight. Yeah. Hele, Vihu tady dál zase tohle. Já už říkám Vihu, ne Vihu. Vihu je lepší. Protože on střílí fakt jak vyhulený, ale to byste úplně viděli jeho styl střílení. Já jakoby spíš odstřelovám. Ty už někdo vylezte. No, já nemyslel jako vylezit před mnou s gulákem. Já myslím jako vylez tam a ti můžu dát krásnou fotku. Ne před mnou s gulákem. Ty vole. No tak to bylo dobrý.
gulák proti pistolce, jo, tak jako, to je docela dobrý výkon. Ty dva, co to, kurva. A já mám nějakého, jo, budu říkat pan Cimbuřín. Ne, pane Cimbuřín. Ještě škáme. Hej, ty vole, kontejner, ty vole, prostředí kontejš, od kdy? Tak to nevím. Když Battlefield 3 se to dá prostředit, co? Ty vole! Ty vole. Vy jako Magnum, no, tak to nemám šanci, že jo? Já jsem možná Magnumy, ale to jsem... Já jsem všiml teprve teď, jak mě zastřelilo, já ho neviděl, chápete to, já ho normálně přehlídnu závalýho mučička na cestě, no, tak tyhle to umím jenom já, jo. Být nulovou identitu, hej, ale hustě jsem ubral 99 puškou. No, škoda, že jsem se na to víš, já myslím, že trefil někam do příkladu. Kdybych se to... Hej, ty. Váhu se nedožiju. Kámo, tak aby to bylo vyrovnaný, takže jak vidíte, jsem fakt lama v tom Battlefield 3. Takže nečekejte nějaký herecký výkon. Ty idioty, tamhle máš. Já už myslím, že je to další. A jako tohle, myslím, že M9, ale jakoby nějaký samopal stojí, myslím. Ty vole, no tak to bylo hustý. Jdu dál. Přesouvám. Co to je? Já ten plot vůbec neužiju. Takže vlastně zneužívám tohle. Ty vole. No tak to bylo. Jo, Mr. Elastic. No a fakt to byla výbuština. Ty vole. Já to fakt indiánům jsem mě nevšiml. Jinak proti indiánům jako nic nemůžu. Já takový myslím, abych nebyl zprostý, protože se koukají i malé děti, takže nemusím být zprostý. No ten
ten začátek, no tak to už jako je. Tak tam dokážu. No, ty vole. To je Indiana Jones. Ne, Jones není Indian vlastně. To je Indiana Jones, to je. Ty vole, kámo, já tě viděl jsem, že to říkám, ale ten vypadá. Ty mě nepřehlídl. Myslíš, že někdo poblíž? Pár nábojů bych chtěla k dobru. Jestli byste ho chtěl, tak já mám pár nábojů k dobru. To šmeďa si už nevím, protože on už asi nežije. Ještě žijete. Takže už víme. Stále záře, no dobře. Na zelené záře, ředitelské kanceláře, hoří, neváhejte, přikládejte, A to mě naučil, jo, to jsem myslel, že říkám, ale já nevím, a já si furt nevím, já furt nevím tu melodii. Nic, dobře. No, řekl jsem, já mám do prde. Jo, dobře, takhle počkejte, že teďka můžu se koukat. Takové libové. Já jsem vlastně taky vidím, jak se hej, ale takováhle zeď tak to prostřelit nejde. Co to? Jo, ruka. Hej, ruka, to se bude fungovat, tak to bude ruka. Tak jo, tady se hej, kámo. To je Brumbal. To je pan Rumbal. Mě je 10. Ale musím vám jednu věc říct. To, abyste dokázali střílet, jako pan Bigun táta, který, já vám řeknu jeho způsob střílení. Já vám to neukazoval, protože to by měl základ, mě nepadlo dobře, protože bych a on střílí jakoby takto, jakoby překrčí se citrlu. Ten Indián, že ho nemíří a on střílí jakoby takhle, klidně i až sem a nikoho nikdy netrefí. Takže pan Bigun, než hraje Battlefield 3, tak vždycky vyhodí větší dávku trám a pak začne hrát, protože jinak není možné, aby ten inteligent střílel tak. Hej, čus inteligent. Just intelligent. No ale to znám, to je kámoš. No, jako to kámoš je to. No, brácha jedný. Tady čus vyhůl. Jo, vyhůl, já mu prostě říkám. Ty dva. A fakt by něco říct. Jak vypadá ten Bigun. Určitě jste pro pečáky, na když na slepo. Protože já to budu tak, že když nemůžu, tak to by se asi trefil tam kam chce. Tam jak
Pomoc. Kup. Jo, budeme hrát kuku s nima. Dobře. A že jsem vyhůl dává dobře teda vyhůl dává dobře nějaký vzkříšení dává vždycky na dobrý místo. A jinak je to vyhůl. No, to byla halucinace, jo. Už jsem myslel, že jsem si dal taky. Dobře, už mají damín. To byl náš. Jak to on odřejmě náš použil? Musel jsem něco snad ubrat. Ale vypadá to, že je docela vysoký level, protože normálně by ho to zabilo. Normálního hráče, jo, myslím, že 35. levelu normálně jakoby to byl on. A pak už víš, tak to už zabiješ. To potřebuješ větší vzdálenost právě. Čím větší level je to, tak tím větší vzdálenost bys potřeboval. A když už jakoby si chceš právě dojít, nedoporučuji to udělat třeba na těch 82 metrů, jako jsem to udělal já. Protože jakoby to už je jasný, že v podstatě to vypadá jako to nemá jinak samozřejmě nepřítel, který má samopal. Tak má si určitě na blížší vzdálenost, na další máte jakoby výhru distance sniper, protože máte jakoby lepší míře a i zbírání do střelu dělat. On má samostatný vlák, čistý vlák. Má sice může taky, ale opravdu fakt hodně těžko na vzdálenost, dejme tam třeba 200 metrů. Ty většinou jakoby střílem já, když si zahraju třeba Matu Karkán, když hraju ten doplněk, třeba Ostrovek, většinou jakoby dělám. Kurfix. Hej, kurfix, co to je? No, tak jako je to takový jako blbější. Jo, pouštní, to je město, no já jsem městskou. Pěkně český. Ano, tak to dělám čeští. No správně šmejdeš. Kubo. Hej, dobrý. Ty vole. Jak to tady do mě úplně... Kolikrát? Jo, 3 rány. To odolné. Nějakou začátečnickou určitě. Když mám začátečnickou, tak to na dálku jsou to myslím, že 2 a na blízko jsou 4. No, jinak mě to nesundá. Na dálku ty slabší hráči točí na ten třeba. Pokud máš začátečnickou autočej třeba na levelu 35, 36, jako mám já, tak asi mají nějakou protože vyuky na 2 rány na dálku a na 4 na blízko, takže pokud je na blízko, tak to rozhodně nemají šanci, ale na dálku jako mají šanci, ale
A ty vole, ale to jsou nějaký lagy. Hej jo. Já bych to udělal nějak, že celý kolo. Já se asi přehodím zase pistolku na... Jo, tady. Ukážu. Já jsem jediný frajer, který... Já jim to mám... Bože, je to takhle krásný úplně. No tak to bylo. Nejsem vůbec dobrý, jsem spíš průměr, protože já se pak omlouvám, já teď nevybavím, jsem si koupil právě GTA 4, tak mě bavím a ty bavím, já nemám to vypařit. Protože skoro nikomu ta hra nefunguje, někomu funguje, taky že odinstalo a ty si zapomněl kód. Pokud se na to koukají kamery, tady bez ukážky. Pak samozřejmě lidi koukají, když tak GTA 4 zahráli, doma koupenou. To už bychom si pak domluvili přes Skype, do popisku videa dám Skype. Pak to musí být úplně lubový. Někdo tady přibývá. Haja! Tady hledáme nějakého chuju. Hledáme chuju. Chujuse Maximusa. Maximum, tohle je maximum chuju. Tak, už většího chuja neznám. To se mi páči. Když sniper není, takže jsem takřka v pohyb. Pohyb. Já jsem sportovec. Pohyb.
Babaje. Jo, Babaje. Jo no, tak to je takhle dobrá zkratka, Babaje. Tohle je Gajči, ty vole, on tam má telefonní číslo, to je Aha, to asi ne, to nebylo asi telefonní číslo, ale jako, to je trochu. Jsem v životě neviděl, že Assault 22, tak to by mělo být i Amerika, Assault. A tak prostě by měl mít nula, jako je sniper. To je dobrá. To se mi nepáčí. To je ta Baba Yaga. Nevím jak to nazvat. Jo, bruku. Jo, super. Dělám strašně rád operaci. Střed. Brokovnice je nějaká špatná. Ono to nefunguje. Já to můžu kačovat. A ty výbor. To bude masakr. To bude PDVR masakr. PDVR game. To říkal i kámoš. No jo. Ale já to PDVR. Hej kámoš. Taky na chvilku za tohle pana vrti prtku. Jo, já tomu budu říkat týhle klase pan vrti prtka. Já už pan nadržená. Dobře. Takže hrajeme dál. To je zase ta Baba Yaga. No, taky ser. Já nemůžu aspoň chvilku odejít. Nenatáčím video, takže ne. Jo, AKčko. Tak to je jasný.
Pojď jo, pomoď mě, jo. Tak to je dobrý, protože těm zbraň to jsou, jo to, jestli na ní musím najít, že holografárna, tohle, jo, tohle. Zbraň a nechám si dvounožku a počku hledne, jo tohle. To je nejlepší sestava. Jo, tohle. Takže dobře, no, tak dobře. Zabij to! Bau! Co? Jo, ze zádu. Fucker. Jo, to je fakt skvělé.
to zrovna chytrý. To zbraň musím trochu jakoby připravit. Mám zábles, jo, těžkou hlavní zkusím. Je to lepší? Je to docela lepší. I když jako vypadá to zbraň s tím hej, jsem rekord na mě. No, dobře, nejsem. Teď to můžeme přeci ho víc. Ale... hej, už mě to nebaví. Nebaví. Fucking bad. Ty vole, já ho zabil? Ty koukáku? Ty boha. To myslel nějaký 20. No to je. Jo, tam s tím. Dobře, já on zabil. Cože, Vigun? Ten Vigun mě zabil? Taky nemůžeš hlídat sniper. Jsi sniper, tak snipři, ne? Co než, to jsou ale snipři. Nemůže zabít, když s tím ani neumí. Oživ má, oživ má, oživ má. Nebo já se k tím úplně rozeběh. A nevšim jsem si ho. Já budu taky sniper. Jo, vlastně, pardon. Já jsem se chtěl přidat jednou kámoši, a to si přidám s videu. A jak už já jsem už ukončil